Libereckému kraji se podařilo získat přístup k dalšímu zdroji financí na nápravu škod napáchaných ničivými povodněmi v srpnu roku 2010. Rozhodnutím ministerstva financí na konci minulého roku jsme byli informováni o tom, že Liberecký kraj může čerpat z Evropského fondu solidarity zhruba 217 milionů korun na odstraňování škod, které vznikly v rámci Libereckého kraje při povodních roce 2010. My jsme okamžitě zahájili jednání se starosty dotčených obcí. Vyhlásily se dvě kola výzvy. V tom prvním kole výzvy, které končilo 20. ledna, bylo poměrně časově napjaté, tak tam si přihlásila krajská správa, potažmo Liberecký kraj, o finanční prostředky na škody vzniklé na komunikacích druhých a třetích tříd a na mostcích. Na těchto komunikacích celkové hodnotě asi 39 milionů korun. V současné době už máme informaci o tom, že ministerstvo financí už nám ty finanční prostředky schválilo. V té druhé výzvě, do které se už zapojili obce a jejich příspěvkové organizace a kraje jeho příspěvkové organizace, tak tam se potom nastřádali, že to tak řeknu, žádosti, které budeme teďka odesílat v celkové hodnotě asi 47 milionů korun. No a budeme také čekat, jestli všechno po té formální stránce bude v pořádku. Takže celková hodnota těch financí, o které doposud Liberecký kraj nebo území Libereckého kraje zažádalo, je přes 86 milionů korun. Je to bohužel jenom zhruba třetí na té finanční alokace, kterou můžeme čerpat, a je to bohužel tak, že ty podmínky, které nastavilo ministerstvo financí, jsou velice přísné a mohou sloužit pouze na škody, které byly již financovány v rámci té povodňové situace. Je to na akce, které dávaly to území do původního stavu, nebo na tam, kde obce čerpaly finanční prostředky na okamžitou pomoc, ubytování a podobně. A v té třetí oblasti, na které je možno v tom fondu solidarity čerpat, jsou i demoliční práce, které bezprostředně souvisely s tou povodní. Liberecký kraj se teď snaží vyjednat ještě dodatečné změny podmínek. Ta situace ukazuje, že kdybychom to nechali tak ty finanční prostředky nevyčerpáme, proto jsme intenzivně jednáme s ministerstvem financí jednak o prodloužení té třetí výzvy, která původně měla být v polovině května, tak ji chceme prodloužit alespoň do konce května. No a potom jednáme o tom, zda by bylo možno tyto přísné podmínky zmírnit tak, aby si i ty další obce nebo jejich příspěvkové organizace mohly nechat proplatit další finanční prostředky. V dubnu se sešla Komise Rady Asociace krajů České republiky pro regionální rozvoj a evropské záležitosti, které předsedá náměstek hejtmana Libereckého kraje Vít Příkazký. A na programu jsme měli kromě jiného i dost závažná aktuální témata, což je současná kohezní politika pro nové plánovací období 2014-2020. Tam jsme byli seznámeni s koncepcí, jak tomu přistupuje vláda a jak tomu přistupuje Asociace krajů. Bohužel je tam takový rozpor. Je všeobecně známo, že v tom minulém období byla těch operačních programů moc. S tím souhlasíme, že by jich mělo být méně. Nicméně s čím my jako komise nesouhlasíme, a tak to budeme dávat doporučení i Radě Asociace krajů, aby byly zachovány regionální operační
operační programy. Ty finanční prostředky přes ty operační programy se mohou čerpat dvojím způsobem, přes takzvané tematické operační programy, například operační program doprava, životní prostředí, a potom pro ty regiony se čerpají finanční prostředky z takzvaných regionálních operačních programů. My jsme tam samozřejmě argumentujeme v tom smyslu a pro zachování těchto regionálních operačních programů i v tom novém plánovacím období. Tam argumentujeme hlavně tím, že ty regiony nejlépe vědí ty potřeby toho území, zvolí si po té zkušenosti i dobré prioritní oblasti, kde chtějí financovat. No a taky se ukázalo, že těch sedm regionálních operačních programů taky nejlépe zatím čerpá tyto prostředky. Takže okolo toho se tam vedla debata. Je zatím ještě nějaký prostor pro jednání s vládou a s ministerstvem pro místní rozvoj, takže uvidíme, jestli dojde k nějakému konsenzu.